Pojďme dál. No, čas utíká, je 8 hodin. Kdo byl všímavý, si všimnul, že jsem teprve promítl 15 slajdů z 51. Jo, ale já to asi vezmu, jak jsem říkal, více takhle letem světem a stáhněte si to z toho internetu a pročtěte si to. Když jsem připravoval tu prezentaci, tak jsem velice přemýšlel, jakým způsobem potom tu procházku po těch hospodách mám provést a nakonec jsem si řekl, že to nebudu dělat podle té doby jejich vzniku, tady taky ne, podle té doby jejich vzniku nebo zániku, ale že to vezmu normálně podle čísel popisných, tak jak to jde přes Napajedla, dá se říci od jihu k severu a zase zpátky, zvlášť Záhumení a zvlášť potom ten jižní konec. Toto, co teď budu, tu historii těch jednotlivých hospod vám prezentovat, vychází z informací ze studia v archivu okresním v Uherském Hradišti, z fondu okresního hejtmanství Uherské Hradiště, kde 2 veliké složky jsou věnovány udílení právě těch živnostenských oprávnění okresním hejtmanstvím napajedelským hospodám. Jsou tam všechny hospody, chybí tam ale jakákoliv informace právě o Hrubé hospodě a taky o té hospodě Hrabat ze Šternberků. Domnívám se, že to je proto, že obě 2 ty hospody asi byly takzvaným dominikálem, čili panským majetkem a informace o nich by zase mohly být teoreticky v Brně, protože tyto hospody se nezapisovaly do katastrů, do katastrálních knih, ale zapisovaly se do takzvaných zemských desek, kde teda se uváděly velkostatky, panské mlýny a podobně. Takže jenom v cuku letu Hrubá hospoda, znáte ji všichni, po roce 1850 tam byl Jakub Polášek a je zajímavé, pracoval tam společně s manželkou, zaměstnávali kuchařku a dvě nalévačky. V roce 1870 všem hospodám skončila povinnost, a do té doby teda platila, že musí odebírat pivo a víno právě z napajedelských vrchnostenských podniků. Tato povinnost právě kolem toho roku 1870 skončila úplně pro všechny, ale každý ten hostinský musel tentokrát už, nebo ještě to bylo hrabatům ze Štokau, zaplatit určité odškodné. A v případě Hrubé hospody to bylo 300 zlatých. U těch menších hospod to bylo třeba jenom 50 zlatých. Pak tam byl a celkem dlouhou dobu Jan Tomaštík ze Sušic, tady pod Velehradem, a v roce 1900 se uvádí další nájemce Václav Hrdý. Po roce 1918 tam bylo papírnictví, knihařská dílna Nesrstova, holičství, řeznictví, uzenářství. Samozřejmě tam zůstal i ta hospoda, která překonala druhou světovou válku a někdy v 50. letech byla zrušena. Byly tam kanceláře JZD, to už víte vy mnozí lépe než já. Já si tam ještě vzpomínám na jeden malý obchůdek, byl tam i tabák, ale co mě vyloženě zaujalo, že tam JZD chovalo kuřata. Jo. Jestli je to pravda, to nevím. Po roce 89 se to stalo majetkem firmy Sokola SRO, nebo AS, to je jedno. Sokola SRO, čili pana Sokolu znáte. Tady je akorát zajímavé, Hrubá hospoda se dostala i do krásné literatury. O tom se píše, o tom se ví. Někdy kolem roku 1890
navštívil Napajedla Svatopluk Čech a napsal takovou črtu z Napajedel nazvanou 24 hodin čertem. Já jsem dokonce to kdysi četl, ale myslím, že jsem ani těch 10 stránek nedočetl do konce. Takže to je jenom taková zajímavostka, v kterém je to přesně dílu, jestli to je zrovna tady v tomhletom dílu, vám to nepovím, ale dá se to na internetu najít a je to tam. Naproti Hrubé hospodě je jeden z nejznámějších hostinců v Napajedlích. Naposledy teda se mu říkalo hotel Večerka, ale dříve taky hotel Přerov. Už v roce 1857 existoval a majitelem tam byl nějaký Kedruš. V roce 1888 ho koupil Jiří Hába z Vizovic a tu živnost provozovala skoro po celou dobu jeho manželka Julie, rozená Dědáková z Napajedlých. Až do roku 1925 po něm tam byl Josef Rosenzweig ze Vsetína a v roce 1925 to koupil František Večerka z Kroměříže. Tady k tomuto je celkem zajímavé, co se psalo v těch žádostech. Tu žádost máte tady o povolení koncese. Ta Julie Hábová psala. Žádala teda o koncesi svým vlastním jménem a dodala, že v kuchařství a pohostinství je zkušená, aby živnost provozovala a tak sebe i manžela uživila. Hostinec byl na přelomu století pouze přízemní, asi takhle vypadal, vpravo nahoře, byl přízemní a byl docela ve špatném stavu, podlahy, nevymalované stěny, stropy a tak dále, nevyhovující hygienické zařízení už tehdy, to, jak jsem říkal předtím, tam přímo z plašky tekly na zahradu. Josef Rosenzweig to musel přestavět, tady je popis té hospody v tehdejší době právě z jednoho z protokolů, které, jak jsem říkal, tam ty komise prováděly. Stěžoval si pan Rosenzweig, že celá přestavba ho měla stát 5 000 korun. Je zajímavé, že zpočátku tento hostinec neměl koncesi na nálev lihových nápojů a proto v roce 1906 požádal Rosenzweig o rozšíření té koncese právě o ten jeden bod, jak jsem říkal, že z těch 7 bodů a stojí za to si přečíst, co on psal. Hosté, kteří hostinec navštěvují, jsou takřka samá lepší třída obecenstva. Totiž úřednictvo a měšťani, žádající velmi často též nějakou skleničku likéru neb koňáku, čemuž pisatel vyhověti nemůže, neb povolení k tomu nemá a tím trpí jeho živnost. Proto prosí okresní hejtmanství, by ráčilo nálev následujících likérů a jemnější kořálky na skleničky neboli štamprdle povoliti, totiž koňaky, alaš, kmínku, slivovici, borovičku a rum, co k nahodilé potřebě obecenstvu skutečně při živnosti této nutno jest. Dále cizí, čili ubytovaní hosté, žádají před spaním štamprdlí jmenovaných likérů, jiní zase rum do čaje požadují, aby si nápoj dle lipovsti upravili a aby mohli dobře spát. A co je zajímavé, rovněž v té žádosti se píše už o cyklistickém ruchu v Napajedlích. Firma Bohumil Pařík zřídila v hostinci cyklistickou stanici, kde každý cyklista, když se v hostinci zastaví, i sa uhřátý, žádá nejdřív před pivem nějakou štamprdli likéru. Jo, to je pěkný. Takže a ještě závěrem té žádosti píše: nežádám o obyčejný nálev lihových nápojů, neboť nechci ze svého hostince učinit obyčejnou kořalnu, která by více škody nadělala, nežli obchod zlepšila, poněvadž by všechny lepší lidi hostinec přestali navštěvovat. Víte, co to je ten alaš?
Já to taky ne, jsem četl na internetu. Bylo to prý velice populární a ještě se dělal před válkou. Jo. Je to Kmínka, že? Aha. Kmínka je Alaš, dobrý. Takže pro křižovkáře jsme se dozvěděli něco nového. Ještě, když teda hostinec převzal Večerka, on měl teda mezi náma, on měl docela hodně problémů, aby ten hostinec převzal, protože jeho původ nebyl takový úplně ten nejlepší, vystřídal velké množství pohostinství v Kroměříži, v Záhlinicích, myslím, a ještě v nějakých těch vesnicích kolem Hulína. Vyjadřovali se k němu tehdejší četníci, vyjadřoval se dokonce městský úřad v Kroměříži a tak dále. A místní živnostenské společenství v Napajedlích mu tu koncesi rozhodně nepodporovalo. Chtěli se zbavit konkurence. On tehda ale se rozhodl a obec s tím souhlasila, že přestaví hostinec na moderní hotel. Už měl elektrické osvětlení a ústřední vytápění a podlaha byla z parket. Měl tam zařízeno 14 cizineckých pokojů s tekoucí vodou a splachovací záchody zvlášť pro muže a pro ženy. On potom kolem roku 1939 z těch 14 hostinských pokojů, to myslím slevil na 5 a zbývající ty pokoje pronajal a taky tam sídlil nějaký napajedelský zubař, pokud si dobře vzpomínám. Tady jsou ty důvody, proč to společenství hostinských protestovalo proti udělení koncese Josefu Večerkovi. Ještě pro srovnání nebo pro informaci, v roce 1939 cena za přenocování byla 10 káče, to už bylo za Reichu, za protektorátu. Byla 10 korun za jednolůžkový a 15 korun za dvoulůžkový pokoj. Čili tady to máte o tom zmenšení. A takhle vypadal návrh architekta, jak by to mělo vypadat. V podstatě tady je vchod do hospody, tady je vchod po schodech nahoru, jak byl do restaurace. No škoda, já už jsem tam nebyl, ani nepamatuju. No. Mám to zkusit? No. Takže měli bychom jim tam napsat, že tu kořálnu z toho ani pan Večerka nechtěl udělat. A že chtěl, aby byla pěkná. Ještě takovéhle měli krásné dopisy. Toto jsem se dozvěděl od nějakých pamětníků, že tam byl nějaký potom Klempiřík, který byl nevlastním synem pana Večerky a že to byla napajedelská známá postavička. Když obsluhoval a nesl guláš a v něm namočený prst, tak říkal, kurva, to pálí. A když vylil hostovi polévku na záda, utěšoval ho, to nevadí, to je jenom voda. Takže to je jedna hospoda. Kousíček dál, čili pak byla teda hrubá hospoda, kousíček dál v čísle 68 byla jednu krátkou dobu, asi 15 let, od roku 1898 do roku 1912, hospoda Večeřová. Antonína a Antonie Večeřové, ale v roce 1912 skončila. Nic víc, moc informací o tom nemáme, o tomhletom domě. Třetí hospoda byl známý hostinec číslo popisné 92, neboli obecnice, neboli obecní hostinec, který v současné době už není na prodej, jak se to tam píše, že jo? Vedle byla záložna původně a tady to byl ten hostinec. Je zajímavé, že v tomto domě v roce 1866
po prusko-rakouské válce v tomto domě byla zřízena provizorní nemocnice na choleru. Tam vlastně se převáželi všichni lidé, kteří onemocněli cholerou a většina z nich tam umřela. To jsem se zmiňoval na začátku, že Napajedla držela licenci na dům 205 na protější straně ulice. Nevím, jestli to náhodou není Nesrstův dům. V roce 1853 byl zde nájemcem František Kohn, syn známé rodiny Kohnů a taky řezníka Kohna z čísla 434. Pozdějšího 454, sorry. Tady je příklad, že ta obec neprovozovala to pohostinství svým vlastním jménem, ale ten hostinec pronajímala. Původně tomu Kohnovi, potom teda tam byl Balcárek, Jan Balcárek, syn tohohle Balcárka byl potom předsedou nebo starostou toho společenství hostinských, ale poměrně dlouhou dobu tento hostinec provozovala správa panského pivovaru, čili pivovar vlastně měl tu svou hospodu právě v obecním domě. Pak tam byli po roce 1900 Beránkovi, vedla to vdova Rozálie Beránková. V roce 1905 se zjistilo, že vlastně obec tam podniká protiprávně, protože neměli licenci na podávání jídel. Na podávání jídel tam byl pouze výčep a ono se to asi nějakým způsobem vyřídilo velice rychle, takže okresní hejtmanství obci Napajedelské udělilo novou koncesi, kde už teda bylo všechno, včetně hraní karet, ale to vše za podmínky důsledné nebo důkladné přestavby. Plány té přestavby jsou zachovány a tady mám přízemí a myslím, že to je jako první patro. Zase nebudu se vracet k tomu, za dvorem v hostinské zahradě byl kuželník, který byl velmi populární. Ještě, když se provádělo šetření, jak to v tom hotelu před tou přestavbou vypadá, tak komise napsala: místnosti se nalézají ve stavu sešlém a vyžadují důkladné přestavby, zvláště schodiště nevyhovuje zákonitým požadavkům. Tady je vidět, tady je takové to půlkulaté okno, které je do dneška ještě zachováno z toho směru ze dvora. No a jinak ten hostinec je tady tenhleten. Tady vede dneska ulice na nábřeží vedle radnice. Jak jsem říkal, tady se formoval taky mezi jiným ten společenský život města. Sídlil tady Sokol, Osvětový svaz, čtenářský a divadelní spolek. A co bylo zajímavé, ten hospodský v tom obecním domě měl koncesi nejenom k nalívání ve vlastní hospodě, ale především při výročních dobyčích trzích, které byly v Napajedlích tehdy velice populární. Původně se konaly na městečku, čili na náměstí. Později kolem roku 1900 byly přesunuty na místo bývalé vojenské jízdárny, kde cvičili vojáci, když ještě tady byla posádka kolem roku 1850. A je to prostranství před Slávií. Dole jak se jede k palírně, jak se jede k pálenici. Ale taky měl oprávnění čepovat v altánu, v pavilonu na Makové. Tam byl, nevím, jak to tam dneska vypadá, už jsem tam dlouho nebyl, tam není nic. Bylo to oblíbené výletní místo Napajedlanu, dokonce se tam i tancovalo v sobotu večer. A když v roce 1911 byla postavena Sokolovna,
tak měl právo nalívat i v Sokolovně právě po dobu konání představení, zábav a tak dále a tak dále. Toto bylo samozřejmě trnem v oku ostatním hostinským, kteří tím pádem přicházeli o kšeft, protože dříve se ty různé zábavy a divadelní představení konaly u nich, takže společenství hostinských a výčepních živností velice protestovalo. Tam dokonce to odvolání směřovalo, jednou to prohrála obec, podruhé to prohráli ti hostinští ostatní a v podstatě jednotlivými odvoláními to došlo až na ministerstvo obchodu do Vídně. Takže asi ve 3. nebo ve 4. kole nakonec se tam ten hostinský z obecního domu směl čepovat. Po roce 1912 skončil nájemce pivovar jako napajedelský podnik Baltačiů a místo toho nájemní smlouvu na provozování té živnosti převzal Jarošov, protože napajedelský pivovar byl až do těch 30. let pod Jarošovem. V roce 1934 tam nastoupil Josef Brázdil, který byl na hospodě až do válečných let. Tady nahoře jenom je stížnost právě podepsaná tím Balcárkem jménem společenství hostinských a výčepníků v Napajedlích a jenom tak jsem našel velice rychle nějaký plagátek o tom, jak se hrála, jak studující v Napajedlích hráli nějakou hru na Sokolovně a pak tam byla volná zábava s výčepem. Dům číslo 97, o tři domy dál, tady tenhleten, je to dneska vlastně vedle té novostavby, ten sousední dům vlevo, hostinec už tam byl původně někdy, tam byl obchod židovský Karla Singera a v roce 1869 už v něm byla hospoda, uvádí se tam, na seznamech obyvatel se uvádí kuchařka a sklepnice. Pak tam taky sídlil poštovní úřad a bydlela tady rodina hostinského Mikšíka, čili rodina Mikšíků už se tady připomíná od toho roku 1880. V roce 1890 se nájemcem stal Ferdinand Látal, který pocházel z Kyjova, ale už v roce 1892 přechází do pozdějšího teda dělnického domu a nazval svůj hotel před dělnickým domem hotel Látal. V roce 1900 je zde hostinský a řezník Filip Januška, který přišel ze Zlína, o němu jsem se dvakrát zmínil, to je ten, který platil jednu z nejvyšších daní a měl celkem 2 hospody. Před okupací zde byl hostinským pan Poslušný a hospoda zřejmě po válce skončila. Později zde byly kanceláře stavebního podniku a já si vzpomínám taky, že tam jednu dobu byli i policajti, teda ještě SNB, protože kdysi jsem tam byl na nějaké vyšetřování, si mě zavolali. Když do mě vrazil ve Spytinově, když do mě někdo vrazil ze zadu, tak jsem tam musel jít. Toto je velice zajímavé. Celá tato fronta dneska už neexistuje, ta původní. Jsou tam ty nové domy a v čísle popisném 109 a 110 byla už v roce 1869 hospoda. Byl tam nějaký František Minařík z Napajedel, později teda Froleš, čili to je společný rod s Frolíškovýma. Pravděpodobně hostinský bydlel v té 110 a hospodu měl ve 109 hned vedle, ale tato hospoda
nebyla vlastně hospoda, měl pouze koncesi k nálevu piva, vína a pálenek a v následující dekádě, čili po tom roce 1890, zřejmě tato hospoda zanikla. Zase více informací o ní není. Hotel Procházka, my říkáme chybně Lidový dům, on to nikdy nepatřil lidové straně, on patřil sociálnímu spolku, ale původní název měl Hotel Procházka. V roce 1902 původní usedlost koupil bývalý tlumačovský starosta Antonín Skopal Procházka, který tam chtěl postavit reprezentativní, nebo postavil dokonce reprezentativní hotel Procházka, stál během půl roku tady ten hotel. Jo? Takže byla to opravdu rychlost, jenom si dovolím upozornit, všimněte ty původní ozdoby. Všimněte nadokení a podokení římsy, tady jsou girlandy různé další ozdoby a takhle prázdná ta fasáda vypadá dneska, ono to je prázdné i zevnitř. Paní starostko, co se tam dneska děje? Bude tam? Pivovar, mini pivovar, jo? No. Takže to jsme zvědaví, no. Tady tohleto. No je to škoda, protože myslím si, že i tady ten sál nahoře je nádherný a tady v tom posledním patře ten Procházka zřídil hostinské pokoje. Tam byli i pro hosty. V domě už tehdy v tom roce 1902 bylo vytápění na základě spalování acetylenového plynu ve speciálním zařízení, které bylo za domem na dvoře. Zase existují původní plány, zase určité omezení v tom oprávnění živnostenském. Měl oprávnění k provozování hostinské živnosti, ale bez možnosti nálevu pálených lihových nápojů. On zřejmě, asi ten Procházka, si spíš myslím, že na to zapomněl, než aby byl příznivcem nějaké lehké prohibice. A tak požádal, myslím, v roce 1904 o rozšíření koncese a zase ta charakteristika nebo to odůvodnění stojí za to si přečíst. Charakterizoval hotel jako zájezdní hostinec, kam dojíždějí povozy z pány, řízené obyčejnými kočími a uvedl, že tento druh hostí přeje sobě zejména v zimě na zahřátí skleničku kořálky nebo kalíšek likéru. Všechny ostatní hostince tuto koncesi mají a proto se považuje jeho hotel za hotel nižšího stupně. Z toho důvodu jej mine kočí a s ním i cestující pán. Nemá teda ty podmínky, co ostatní. Ale než teda tu koncesi dostal, tak v roce 1905 zemřel a koncesi za něj převzala jeho vdova Anna. Uzavřela smlouvu s nájemcem Františkem Stašou ze Zlína, poté Antonínem Hanákem, dosavadním výčepním u Zlaté hvězdy číslo 221. O rok později ale Skopalová prodala dům nedávno založenému křesťansko-sociálnímu spolku pro Napajedla a okolí. To byl velice chvályhodný spolek. Já si tady k tomu nic nemám. To byl velice chvályhodný spolek, který v podstatě veškerý zisk věnoval na podporu jako křesťanské soudržnosti, pomáhal cestujícím křesťanům, pomáhal poutníkům, kteří šli buď na Velehrad nebo na druhou stranu na Hostín, podporoval chudé a podobně. A v rukou tohoto spolku byl až do války, nebo respektive ještě i po válce a dokonce v 90. roce, kdy byl obnoven, to zrestituoval, ale pak to prodal a to bylo, na co jsem se ptal tady paní starostky.
byli tam několik těch zástupců, čili neprovozovali to nájemci, ale provozovali to zástupci, František Navrátilík, Mikl a zase Balcárek z Hrubé hospody. Se mu začalo říkat lidový, respektive jubilejní dům, scházeli se tady divadelní spolek, hrála se představení divadelní, koncerty, slavnosti, nacvičoval tady samozřejmě katolický orel. V roce 1931 se nájemkyní restaurace stala Barbora Habartová z Kunovic, která provozovala živnost přes celou válku až do roku 1946. Později tu živnost převzal její manžel, oslovil mě tady, a teď bych se nerad pletl, vnuk tady této paní Habartové, který je tady mezi náma i s maminkou. Takže a ta nám možná taky by něco mohla potom říci. Habartu později vystřídal Alois Sicha, k němuž se, nebo o něm se říkalo, nebo říkalo se, půjdeme k Lojskovi na jedno. Pak tam byli, už po válce teda, přešla pod restaurace a jídelny, měl tam sklad textil a ty prostory byly poničené, v tom roce 89-90 vlastně to bylo obnoveno a jak to vypadá dneska, to víte. Tohle to je právě výkres a popis toho zařízení na výtop acetylénem vyráběla to firma ve středních Čechách, myslím buď v Pečkách nebo v Plaňanech u Prahy. Kdybyste si to chtěli pořídit, tak se tam můžete ještě zeptat. Tak to by bylo k tomu lidovému domu. Svého času teda to byl ten nejhodnostnější podnik v Napajedlích. Další hospoda je Záhada. Je Záhada v čísle 102 a 154, ani jedno číslo už dneska neexistuje, byly v průběhu času v tom 19. století 2 hostince. Jenže číslo 102, a lokace byla, jestli si vezmete, že tadyhle je benzínka, tak to bylo za tou benzínkou, jak vlastně jde sem cesta do Bartošky. A tady dva domky stály. Ale ta 102 totiž sem vůbec nepatří. Ta 102 patří mezi Vircovo, jak je zase to prostranství mezi těmi novými domy. Co se stalo? Muselo se to stát. Číslování v Napajedlích bylo založeno v roce 1770, tak někdy mezi rokem 1770 a asi 1820 musel být původní 102 u toho Vircového zbourána a někdo si tady našel tohle místo. Jo. A přestěhovali se zřejmě sem. Takže kolem roku 1869 tam žil starý František Havránek a pak to převzal Braun, ale i v tom druhém domě byla taky zřejmě hospoda, čili tohle nemám přesně zmapováno a nejsem schopen říct, jak to bylo, ale po roce 1882 už ani jedna z těch hospod nefungovala. 496, o tom domku jsem už mluvil, tohle to je ta malá ulička dozadu na Husovu, tady je takhle Bartošova, je to ten malý nárožní dům. Ten hostinec už tam existoval dávno před rokem 1860. Původním hostinským v tom roce 1862 byl nějaký Jan Plesník od Tovačova, pak byl vystřídaný Karlem Letochou a řeznickým mistrem Filipem Januškou, o kterém jsem několikrát tady mluvil. V roce 1879 obdržel novou koncesi, v podstatě celkovou,
Zisk, ale ta hospoda nikdy neměla velký. Tady dokonce v nějaké té žádosti píše, že celkový celoroční zisk hospody byl 140 zlatých, z toho z jídel nejvíce 30, z piva 60 a z pálenky 50 zlatých. Pak tam dělal nějaký František Sedláček a ovšem on, ten Sedláček, tu hospodu ani nepřevzal, protože zjistil, že je ve strašném stavu. Ona byla o půl metru pod úrovní tehdejší vozovky, čili tam zatékalo, nebyla tam pořádná podlaha, byly ty jednotlivé místnosti byly strašně nízké, neměly ani 2 metry 50, tak on vlastně tu kupní smlouvu se mu ji podařilo zrušit a vrátilo se to zpátky k Januškovi. Januška slíbil okresnímu úřadu v Hradišti, že to přestaví, ale vykašlal se na to a v roce 1909 to prodal Janu Bittnerovi z Kopřivnice, který zřejmě asi vůbec nevěděl, jak to tady v tom domě chodí, a ten v dobré vůli tuto hospodu koupil, ale během toho, když tam přišla komise a když se dozvěděl, co všechno se má opravit, tak řekl, že do toho nepůjde a požadoval to vrátit a požadoval zpětné zaplacení kupní ceny. Dokonce si tehdy stěžoval i na tehdejšího notáře Firkušného, otce známých nebo obou dvou Firkušných. Jak to dopadlo, bohužel nevíme, no ale zřejmě asi právě tehda po tady tomhletom ta hospoda skončila. Další dům, kde bylo právo výčepu, především teda pálenek a pravděpodobně i vína, ale jednu dobu tam byla i hospoda, byla původní panská pálenice. Tady jeden obrázek, tady druhý obrázek, tady třetí obrázek, malinká zahrádka. Hospoda byla zřejmě asi v průběhu roku se měnila, chvíli byla vepředu, ale byla taky v tom zadním traktu. V roce 1835 ji panstvo pronajalo Davidu Hermanu Greenbaumovi z Lipníka nad Bečvou, židovskému podnikateli. Ten pak měl toho syna tady na hospodě, já řeknu Uštočku, abych to lépe. A mezi lety 1876 a 1880 tu nájemní smlouvu převedl na Emanuela Lévyho, taky žida, který přišel od Slavičína, z Hrádku u Slavičína, a Lévy přímo tu palírnu v roce 1912 koupil. Zřídil tam podnik nazvaný První moravská pálenice, slivovice a borovičky. Ve 20. letech si část prostor pronajal František Somr, provozoval zde hostinskou činnost. Za války na hospodě byl Josef Smělík s manželkou, kteří byli za války popraveni. Po druhé světové válce byla budova přestavěna na byty a ve dvorním traktu bylo malířství, natěračství. Dneska ten prostor zatím je shromaždištěm výrostků, musím to říci, až bydlíme blízko, je shromaždištěm výrostků, je tam nepořádek, je tam binec, flašky se tam povalují, papíry, svačiny, všechno. Tam každý den, ať je zima nebo léto, se tam shromažďují určití lidé. Hostinec číslo 187. Jak jsem říkal, hostinec číslo 187, živnost se provozovala asi od roku 1866, provozoval ji syn toho Greenbauma z Pálenice, oženil se se svou hospodyní Karolínou Mišurcovou ze Žlutavy, která sama potom tu živnost provozovala. V domě vyráběla právě tu rosolku, čili lihovinu vyrobenou smícháním cukru, vody, etanolu a
dochucovacích přísad. Znovu se provdala za Jana Filu, na kterého svou koncesi převedla. S Filou se ale nesnášeli její děti. Matka jim zadržovala dědičný podíl na domě po otci a neplatila jim úroky z těch peněz, takže dcera Marie, která se provdala za Ferdinanda Sauera, u soudu uplatnila své nároky a na dům nechala uvalit exekuci. V roce 1902 Jan Fila v důsledku své nemoci a zřejmě i z určitého trucu hostinec zavřel, vrátil koncesní listinu a přestal živnost provozovat. Marie Sauerová teda musela sama žádat o povolení koncese k hostinské živnosti, protože měla strach, že by dům ztratil na hodnotě, kdyby se ta koncese nepřevedla na někoho jiného, což je asi docela pochopitelné. V roce 1904 dostala tu koncesi, ale psali, že hostinec se nachází několik desítek metrů od školní budovy, což není pravda, to je minimálně nějakých 200 metrů, ale bylo tam tak uvedeno, takže jí nedali koncesi na pálení lihových nápojů. V roce 1905 Marie Sauerová ustanovila na hostinci svého zástupce Josefa Barona z Tlumačova, ale další informace chybí a pravděpodobně kolem roku 1912 i tato hospoda skončila svou činnost. Tady je v podstatě současný obrázek, jak to tam vypadá. Na náměstí hotel Látal, dělnický dům, restaurace Baltači, původně panská pekárna, která již v tom roce 1760, obdobně jak byl prodávány ostatní hostince, tak i tu pekárnu prodala Vrchnost Františku Procházkovi za 300 zlatých rýnských a 40 zlatých musel platit každoročně jakoby dědičnou činži. V 50. letech 19. století byl nájemcem pekárny František Janiš a kolem roku 1869 už byla pekárna přeměněna v hostinec. Původně živnost provozoval Jan Gabrhelík z Halenkovic, taky když Gabrhelíků v Halenkovicích je asi plno. Když on onemocněl, tak živnost převedl na svou ženu a později na syna. Ten dostal novou koncesi v roce 1891, ale okresní úřad v Hradišti mu to nedal na nálev pálených lihových nápojů, protože jich bylo už strašně moc. A v roce 1892 propachtoval Gabrhelík koncesi Ferdinandu Látalovi, protože i on kvůli svému zdraví nemohl tuto živnost vykonávat. Majitelem domu od počátku, to byl taky panský dům, byl Aristid Baltaci, čili majitel panství, tak v roce 1994 ta koncese se vrátila na majitele. Později tam hospodařil zase jménem nějakým svým zástupcem Napajdelský pivovar, respektive Jarošovský pivovar a ustanovil toho původního Ferdinanda Látala jako svého zástupce až do roku 1931. V roce 1931, když několik těch hostinců bylo v Napajedlích už opraveno, tak bylo zapotřebí opravit i tenhleten, tak Látal dává žádost o souhlas s úpravou hostince. Takhle měl vypadat po té úpravě. Dneska vypadá ještě teda jinak. Tady je jiná fotka. Zhruba to si můžete přečíst. Vlastně ten hotel se v té době opravoval dvakrát. Poprvé v tom roce 1931 a podruhé ještě, myslím, kolem roku 1940. Taky se mu říkalo u Musilu.
Byl tam novým nájemcem nějaký Jaroslav Musil. V 70. a 80. letech došlo, píšu, k totální degradaci tohoto oblíbeného hostince na výčep 4. cenové skupiny. Si vzpomínám, že jsem tam taky několikrát byl v 80. letech. Jo. No, to je zase plánek, jak ta přestavba vypadala. Kousek dolů už teda pod prolukou pod kostelem dům číslo popisné 217, zhruba tady je jeho lokalizace původní. Kolem roku 1880 byla vydána koncese Kláře Vadasové, ale zdá se, že tento hostinec nefungoval díl jak 2 nebo 3 roky. Zlatá hvězda číslo 221. To je tady tohleto. Byl to původně čtvrtlán, taky kolem roku nebo před rokem 1869 se začalo provozovat pohostinství. Co je zajímavé, dneska je to přízemní dům, ale píše se, že tehdy, když se žádalo tu koncesi, že to byl dům patrový. Jo, tady je jeho popis, přečtěte si to a tak dále. Jeho novým majitelem se stal Josef Plašil, to byl ten puškař, Solnice, nikoli Vrchnov nad Kněžnou, ale Solnice. Provozoval tuto živnost sám a později musel převést na svého zetě Antonína Vališe. Taky s tím jménem jsme se už na začátku setkali. Antonín Vališ byl příslušný do Hranic, ale narozený teda ve Střelné. Měl bohaté zkušenosti s provozováním hostinské živnosti, ale poměrně špatnou pověst. Začínal jako sklepník v Pschorrbräu ve Vídni. Pschorrbräu je známá bavorská firma, pivovarnická, která měla hostince či restaurace po celém německém území, takže on tam byl ve Vídni, tam získal praxi, pak obsluhoval chvilku na Hrubé hospodě, pak byl u svého tchána právě na tady té hospodě, odstěhoval se kolem roku 1893 do Všetul, kde v cukrovaru vedl hostinec, a v roce 1896 se vrátil do Napajedel a pracoval v hostinci Josefa Kohna v čísle 434. Já stále nevím, jestli jsem neudělal chybu, jestli nemá být 454. Právě pro tu jeho pověst hejtmanství nesouhlasilo s převodem živnosti, proto ten Vališ, který už byl Plašil, který byl v Letech, odstoupil dům a živnost své dceři Jindřišce, čili manželce tohoto Antonína Vališe. Ta dostala koncesi, neprovozovala ji ale sama, vystřídalo se tam několik nájemců, Antonín Hanák z Vyškova, František Stašel ze Zlína, neplatili nájem, takže se jí podařilo se jich docela brzo zbavit a nakonec tam byl Václav Hrdý, i s tím jménem jsme se už seznámili. Ona nebydlela v Napajedlích, protože ten její manžel zase, ten Vališ, odešel někam jinam, nakonec před první světovou válkou odešli do Rohatce a během války až do Velkých Pavlovic, kde až do převratu nebo až do vzniku Československé republiky žili. Mezitím o hospodu se staral někdo jiný, ale vrátili se potom po válce a začali zpočátku na této hospodě, ale velice brzo se ujímají Kohnovy hospody na čísle 434. Tady ještě zajímavá jedna věc, tady tohleto. Když se odstěhovali do Rohatce, tak pronajala hostinec nějakému Janu Maňáskovi Řezníkovi ze Spitinova. Ten stihl ještě požádat 7. října 1913 o převod hostinské koncese na své jméno.
Všichni to odsouhlasili, ale najednou Maňásek si to rozmyslel a v prosinci 1913 emigroval do Texasu. Za svým bratrem, který už tam byl od roku 1909. Do dneška tam jejich potomci žijí. To by bylo tak všechno tady k té zlaté hvězdě. Hostinec skončil někdy asi poté, co se vrátili ti Vališovi z té jižní Moravy a usadili se na bývalé Konově hospodě. Tuto hospodu známe všichni, kdo jsme chodili na Pahrbek. Různé jména, hostinec u Jiříčku, u Hofra, naposledy, myslím, se psalo na Topolské. Hospoda byla vlastně vybudována až v roce 1919. Do té doby tam neexistovala a původním tím majitelem byl Josef Štěpáník, který ale taky už byl předtím na té hospodě o kousíček dál. V roce 27 zemřel, koncese přešla na jeho vdovu a ona potom, když už sama nemohla, tak požádal o souhlas se jmenování zástupce Františka Jiříčka ze Záhnašovic, který byl jejím zetěm. V roce 1939 se vzdala koncese v jeho prospěch. V roce 2000 byl hostinec, plus minus 2000, nevím přesně. Byl hostinec zbourán a nyní je tam velký obytný dům a nevím přesně, co je na dvoře. On byl v roce 1938 ten hostinec u Hofra přestavěn. V zadním traktu byla vlastně zahradní restaurace a kuželna. Na tu si většinu z nás ještě vzpomínáme. A na tehdejší dobu byly hospodské místnosti docela moderně vybaveny. Toto je plán zase, kdy to chce jako na tu přestavbu. Tím červeným je nový, měl být velký sál divadelní. Já si ale neuvědomuju, a teď mi poraďte a pomožte, jestli se tady tohleto uskutečnilo. Byl tam ten divadelní sál, nebo nebyl? Nebyl nakonec, že? Ne, takže to zůstalo takhleto původní, tady jsou ty schůdky nahoru, tady byla tráva, tady byla kuželna. No, v létě se obsluhovalo na zahradě, byly tam stoly, to znáte, fungoval zde kuželkářský spolek, pořádali se soutěže, večírky, srpnové noci, výlety. Zajímavá věc, v hospodě se netrpěli podnapilí hosté, prostě se jim odmítlo dále napít a poslali se domů. Takže to je k hostinci u Hofra. 294. Vracíme se na druhou stranu na Pajedel, na Záhumení s jedním nebo se dvěma N. Jak to tady píšu? Tady mám jedno, no. Asi je to dobře. Protože to byly Humna, Záhumení. Posledně teda hostinec u Kouřilů. Původně ta koncese patřila Josefu Vrzalovi. V roce 1887 ji převzala jeho vdova, jak jsem říkal, že to dostávala automaticky, a dostala povolení hrát karty a podávat jídlo, či do té doby to byl jenom nálev piva, vína a kořaly. Měl výhodnou polohu nedaleko hřbitova, takže vždycky se tam šlo to zapít. Zalít oči, jak se píše. Jo. No. V roce 1904 byla koncese převedena na syna Antonína Vrzalu. Ten pravděpodobně narukoval do armády, onemocněl nebo byl zraněn a v červenci 1918 umírá. Marie Vrzalová znovu se ujala teda toho pohostinství a podruhé se provdala a vzala si uhlíře. Manželé Uhlířovi provozovali živnost až do roku 1934, kdy hostinec prodali Arnoštu Moudrému, hoteliéru od Černého Orla ve Strážnici.
Kdysi jsem tam byl u Černého orla ve Strážnici a vzpomínám si podobná příhoda, jak jsem se tady říkal o těch Jiříčcích číšníkovi, když mě nesl guláš a já jsem mu platil, tak mu spadla 50 koruna do toho guláše. Já jsem myslel, že mi přinese nový, no on to jenom takhle otřel a dal mi 50 korun do ruky. Ale ten moudrý po 2 letech hospodu z koncesí prodal Františku Kouřilovi a Kouřilovi tam byli ještě ve 40. letech a později vystřídali Prusinovští. Zase popis z toho, zase měli za úkol provést opravy, on ale za války provedl celkovou přestavbu hostince. Několikrát se to změnilo. Původně tady byly nějaké tři pokoje, tady byl průjezd, vstup byl buď po schůdkách tady z této strany, anebo z boku z průjezdu. Pak to změnili, že byla jenom jedna velká výčepní místnost a tady byl pokojíček pro hosty, tady druhý pokojíček nějak pro hosty. Nakonec to přepažili a udělali z toho pouze dva pokoje, 2 místnosti. Já si nepamatuji, nevím, kdy přesně tato hospoda skončila, ale myslím, ještě byla začátkem 60. let. 63 až 5. Poslední, nebo jeden z posledních, zajímavá židovská, jak jsem říkal, trattorie. Byla tady na rožku, tady je škola, že jo, takhle dneska nová škola a tak je nová škola a tady na tomhletom rožku bylo číslo popisné 297, tady 297, později se to rozdělilo a před rokem 1880 ji koupil Žid Gabriel Deutsch, který přišel z Tovačova a zastavovali se tam především pravověrní Židé z Polska, z Haliče, kteří jeli do Vídně a podobně a nabízel jim košer pohoštění, ale neměl právo nalévat lihoviny. Jeho vdova se odstěhovala někam do Uher, byly tam nesrovnalosti kolem toho, jestli umřela nebo ne. A v okolí, anebo i teda mezi tím spolkem hostinských se zase vyskytl veliký odpor proti tomuto hostinci. Psali, stěžovali si, že v okolí hostince se zdržují lidé, kteří se vyhýbají práci. Pohoršovalo je, že hostinec je naproti kostela a vedle a naproti školy, v takovém místě, kde práce vyhýbající se lid se přidržuje a opilství kořálky pěstuje. Protože ten Reichsfeld, přestože to oprávnění neměl, on podával kořaly na černo. To je tady k tomuto, mohu ještě přejít dál. No a na okresní hejtmanství do Hradiště došlo jednak několik udání, to je jedno anonymní udání z roku 1895. Z roku 1895. Co? No, Jáník je podepsaný, ale není podepsaný. Ale na druhou stranu se za něho postavilo 60 lidí z Komenského ulice. 60 lidí z Komenského ulice, František Vyoral, Aneška, nemohu teď přečíst, Chytil, Sukup, Fojtík, Miklík, Hanák, jo, a tak dále. Mám to k dispozici, jestli se na to někdo chce podívat ve větším rozlišení, tak velice rád vám to dám. No a ten Reichsfeld začal bojovat o to, když teda mu pohrozili, že mu to zavřou a on měl neustále tu klientelu, poněvadž i v těch napajedlých bylo tehda přes tu stovku Židů, kteří tam chodili, tak začal bojovat o to, aby ten alkohol tam směl podávat, ale vůbec se mu to nepodařilo. A další boj po několika odvoláních nakonec vzdal a těsně před první světovou válkou skončil provoz tohoto židovského hostince a Reichsfeld zmizel s celou rodinou neznámo kam. - 434, takže je to přece jenom 434.
434 v Žerotinově ulici, v podstatě naproti bývalé solárny, dneska prodejny Fatry, nevím, jestli ještě Fatře patří. V roce 1857 František Kohn, řezník, koupil dvě parcely i s domem a na jejich místě postavil patrový dům s číslem popisným 434. Ta hospoda už tam byla v roce 1866. V roce 1875 o novou koncesi žádal syn Josef Kohn, ale ten byl především řezník, obchodník s dobytkem a podobně a do té hospody se mu moc asi nechtělo a tak se vymlouval na svůj revmatismus a chtěl ho propachtovat celou tu živnost, tady píšu Rudolfu Dlabajovi. Malinko ještě citace. Okresní hejtmanství se nepozdává Kohnova nemoc. Řezničinu provozuje ve velkém, obchoduje s dobytkem, má množství funkcí. Posudek vrchního okresního lékaře doktora Konečného praví, že Kohn je velmi dobře vyživený a čilý, všechny tělesné ústroje jsou zdravé, o revmatismu v kloubech ani zmínky, i srdce je úplně zdrávo. Lékař ho uznal za fyzicky způsobilého k osobnímu obstarávání hostinské živnosti. Kohn se proti tomuto posudku odvolal, v odvolání jízlivě píše, že pokládal by se za velmi šťastného, kdyby byl tak zdravý, jak se pan CK, úřední lékař, domnívá. Že bývá stižen tak silnými bolestmi, že je nucen, že ani obout se nemůže, že je nucen každoročně jezdit do Trenčanských Teplic, kam rozhodně ne z rozkoše, ale jen z naléhavých důvodů zajíždí. V odvolání se zmiňuje taky o svých, pan Velký, o svých veřejných funkcích a naznačuje kontakty na vysoce postavené osoby. Takže to je dnešní pohled. Tady je původní pohled. Je vidět, jak ta silnice tady šla nahoru. Jo? Tady v podstatě je to na stejné úrovni. Toto byl vlastně formanská hospoda, protože tady se zastavovali formani, kteří nechtěli až do města. Tady to byla první jejich zastávka v Napajedlích od jihu, od Topolné a od Bílovic. No a že prý tam šli na víno, na decinku. Dlabal zemřel, pak to měla jeho vdova, jistou dobu tam už nám známý Antonín Vališ provozoval to pohostinství, na začátku 20. století Josef Koželuha z Bílovic a v roce 1908 vystřídán Josefem Štěpáníkem ze Spytihněvy. Ale stále majitelem byl Kohn. Znovu, když se Vališovi vrátili z té Jižní Moravy, tak ho Kohn opětovně ustanovil svým zástupcem. V roce 1931, kdy zemřel starý pan Kohn, přejímá živnost vdova Josefa Kohnová, ale brzo se vzdává živnosti ve prospěch své sestry. A Vališ nadále zůstal zástupcem a tu hospodu snad pravděpodobně i koupil. Já jsem se zmiňoval už tam u té 212, že na něho přišlo veliké množství stížností, že se choval neurvale, tak v roce 1900 si stěžoval Leopold Trvaj, Jan Karas, pravděpodobně příbuzný mé manželky, a Jan Zelda, že Vališ se k hostům chová zuřivě a hrubiánsky, vyhrožuje, bije a vyhazuje své návštěvníky. Jistého řeznického pomocníka Beránka zranil tak těžce na hlavě, že tento musel vyhledat lékařskou pomoc. K tomu se vyjadřují i napajedelští četníci a ti zase říkají, že to není pravda, že naopak, že to byl četnický strážmistr Přikryl, který toho Beránka vlastně z hospody vykázal bez jakéhokoliv zranění. Tak, to jsme probrali všechny hospody v Napajedlích. Ježišmarja, to utíká. Nádražní restaurace, to už jsem říkal od počátku, to nebyl hostinec ani hospoda, ale byla to restaurace.
Tato restaurace byla spravována správou železnice, čili správou severní dráhy císaře Františka Ferdinanda. A neměla povinnost odebírat pivo z pivovaru Napajedelského. Poslední citace, zase kouzelně psána, byl tam nájemcem zase nějaký žid zpočátku jménem Brandt, nemíní nabízet podřadné kořálky, nýbrž koňak, slivovici, rozolku, rum, borovičku či hořkosladké likéry. Stala by se mu totiž velká křivda, kdyby byl ze svou žádostí odmítnut. Další důvody, proč nálev lihovin je na nádraží přímo nutností či povinností, sahají od zotavení zemdlených po dlouhé chůzi z Napajedel, přes potírání nemocí a epidemií, poskytování první pomoci, lidumilné účely a lásku k bližnímu až po důvody ekonomické. Je k neuvěření, co vše si dokázal vymyslet. Obdobně obhajoval hru v karty nebo kuželky a závěr každé žádosti zněl přibližně v tomto duchu. Chci vyhovět přání obecenstva cestujícího, které po delší cestě vykonává po skleničce dobré lihoviny, které po delší cestě vykonané po skleničce dobré lihoviny zatouží, aby rozčilené nervy po cestě uspokojeny byly. No, myslím si, že i ti úředníci z toho okresního hejtmanství se museli velice bavit nad čtením těchto řádků, pokud to ovšem nepovažovali vyloženě za provokaci. Takže to je ta nádražní restaurace, jak se vyvíjela a podobně, to už se nebudu tomu věnovat. Lázně 346, stáhněte si to z toho internetu, od Kohnovy tam jsou od kolem roku 1912, přišli asi kolem roku 1912, a to je asi k těm hospodám všechno. V Napajedlích, jak jsem říkal, byly i ty nálevny v těch obchodech, tam máte čísla popisná, kde se nálevny nacházely, ale původní nálev existoval i v cukrovaru ve Fatře, který byl potom přesunutý na Starý zámek. A jak jsem se už zmínil, Josef Janiš, mlynář, zavedl kantýnu ve svém mlýně. Ještě poslední 2 hospody byly v Napajedlích, o kterých nemluvím, protože už nejsou v Napajedlích, jsou v Otrokovicích. Jednak kolem roku 1890 se začalo před Otrokovickým nádražím stavět. Vznikla tam velká čtvrt rodinných domků a byla tam založena hospoda Monako s nějakým číslem asi 613, to bylo napajedelské číslo. Ten katastr patřil k Napajedlům až po tu ulici, jak jezdí trolejbusy k nádraží. Jo, to bylo všechno napajedelské. Napajedla to musela Otrokovicím pustit až za války. Pak ještě se pokoušela bojovat chviličku po válce o to území, ale už se to nepodařilo. Takže to je jedna hospoda, jmenovala se Monako a informace o ní jsou ve složce zase věnované Otrokovicím, ale tu jsem nestudoval. A druhá koncese, zpočátku bufet, později i, dá se říci, restaurace, na letišti v Otrokovicích. Požádal o to Jan Antonín Baťa v roce 1935. Takže, přátelé, to je všechno. Zase jsem to měl přes ty 2 hodiny, moc se omlouvám, ale těší mě, že jste vydrželi sedět tak dlouho. Děkuji vám moc za pozornost. Pokud máte někdo jakékoliv informace, dokumenty, památky, fotky, jídelní lístky na téma napajedelských hostinců, buďte tak hodní, zkuste mě kontaktovat. Já si to rád oskenuju. Kde si mi je dáte, budu o to raději samozřejmě. A celá ta prezentace i se všema těma se snad jednou objeví i na mých internetových stránkách. Takže to je asi tak všechno. Děkuji pěkně.